Škoda auto a elektromobilita v České republice. Tak se jmenuje následující přednáška v rámci Fóra elektromobilita 2020. Bude nám přednášet nikdo jiný než Jiří Maláček, je to ředitel Škoda auto pro Českou republiku. Tak tedy zvu Jiřího Maláčka do našeho virtuálního studia. Dobré dopoledne přeji. Dobrý den. Dobrý den, jak se vám dnes daří? Daří se mi velmi dobře, jsem plno očekávání. Velice mě mrzí, že nemám možnost interakce s ostatními účastníky, ale i tak se velmi těším. Nám je to také velmi líto, bohužel nedá se nic dělat. Abych to shrnula, máme před sebou zhruba 25 minut. Máte prostor na vaší prezentaci, potom se vrátíme sem zpátky do našeho virtuálního studia a budeme spolu ještě diskutovat. Tak tady máte prostor. Tak výborně. Já děkuji za slovo. Já bych na úvod chtěl říct, že za značku Škoda Auto jsme velmi potěšeni, že se i přes tu nelehkou situaci podařilo tuto elektromobilní konferenci uspořádat, byť v této nestandardní podobě. A za nás chci říct, že i přes to téma, které v tuhle chvíli hýbe celým světem, a to je COVID-19, téma elektromobility v České republice a nejen v České republice jede dál. Ten vlak je rozjetý a my jsme v něm nastoupeni a chceme vám představit, kde jsme a co v nejbližší době chystáme. Myslím si, že po dlouhých letech bude dnes ta prezentace mnohem více konkrétní, než tomu bylo v minulosti, kdy se hodně mluvilo o budoucích vizích, o budoucím pohledu na věc. V tuhle chvíli elektromobilita je tady, bude tady a mým úkolem a cílem této prezentace je ukázat vám, jak značka Škoda Auto jako lídr domácího trhu v této oblasti funguje. Většina laické veřejnosti zná emisní limity, které celý evropský prostor hospodářský na automobilky vymyslel v uvozovkách. To znamená, tento rok je první, který znamená, že všechny značky jsou povinny plnit limit emisí CO2 na úrovni zhruba 95 gramů na kilometr u každého jednoho prodaného vozu. A těch dalších 10 let, nebo 9, včetně tohoto letošního, bude ve znamení dalšího snižování těchto emisí. To znamená, mě určitě nepřísluší komentovat, jestli ty úrovně jsou správně nebo špatně nastaveny, ale ten tlak, který je na automobilky vyvíjen, je ohromný a samozřejmě je naší roli si s tím poradit a zároveň nestratit zákazníka přesvědčit o tom, že tohle je ta správná cesta. Dole na tomto obrázku máte možnost vidět, že čím dál více států se s těmi emisními limity minimálně plánuje úplný zákaz spalovacích motorů. To znamená, ať už od roku 2025, ale spíše od roku 2030, případně 2040. Některé země již dnes mají v plánu skutečně ukončit prodej vozů, které nebudou mít nulové emise CO2. Takže ta budoucnost je v tomto směru velmi, velmi těžká pro všechny automobilky, avšak pevně věříme, že se nám s tím podaří popasovat. Ten obrázek je něco, co vidí většina veřejnosti, ale já chci především říct, že nejen pro značku Škoda Auto, ale pevně věřím, že i pro všechny další automobilky jsou ty vozy samotné a ta produkce emisí ve vozech samotných pouze jedním střípkem z celé té mozaiky nějakého udržitelného rozvoje. To znamená, my ve společnosti Škoda Auto tento udržitelný rozvoj a tu dlouhodobou strategii zaměřenou na životní prostředí nazýváme Green Future. Tato strategie se skládá ze tří základních pilířů, to znamená zelená výroba. Vše, co se týká výroby, ať už jsou to dodavatelé, ať je to naše vlastní výrobní závody, případně služby a podobně. Produkt, to znamená ty vozy samotné. A v neposlední řadě zelený retail, pokud to takto volně přeložíme, to znamená oblast naší obchodní a servisní sítě, tedy dealerů, kteří obhospodařují zákazníky, ať už v případě prodeje nových vozů, tak servisu již používaných vozů. To je hromadný závazek, který zároveň, pokud se zaměříme čistě na výrobu vozů, tak my jsme se již oni zavázali k tomu, že po roce 2025 bude veškerá výroba a komponenty, které pro výrobu jsou potřeba CO2 neutrální. To znamená, máme před sebou zhruba 5 let, abychom tento cíl splnili. A konečným stádiem našeho rozvoje je to, že v roce 2050 chceme být jako celá firma uhlíkově neutrální. To znamená, byť je to 30 let před námi, i tak je tento cíl velmi, velmi ambiciózní. Opustím to, co bude za 10, 20, 30 let. A jak jsem slíbil na začátku, tak se mnohem konkrétněji podíváme na to, kde jsme dnes a jak my k tématu elektromobilita přistupujeme. My si myslíme, že byť zákazník vidí primárně vozy, které prochází určitou proměnou, tak
my považujeme za naprosto nezbytné mít komplexní přístup. To znamená, pro nás je to zcela komplexní záležitost v tom základním trojúhelníku, kde samozřejmě na vrcholu tohoto trojúhelníku stojí zákazník, tedy ten, kdo tyto vozy na konci používá a dělají mu, pevně věříme, radost. Ale součástí toho je samozřejmě naše obchodní síť a v neposlední řadě produkt. To znamená, tyhle ty tři věci musí být v určitém souladu a pokud nebudou, tak ani těch záležitostí nebude funkční. Byť se samozřejmě tlačí na všechny věci okolo, my stále máme na mysli především zákazníka. To znamená, myslíme si, že je potřeba zákazníka pozitivně motivovat a ukazovat mu cestu tak, aby elektromobilita pro něj nebylo nějaké nutné zlo, ale skutečně posun kupředu, ať už v oblasti životního prostředí, tak třeba i zážitků z jízdy. Naším úkolem v rámci všech možností, které nám dnes, ať už ekonomické prostředí nebo legislativa nabízí, je připravit všechny elementy těchto tří hlavních pilířů tak, aby byl zákazník motivován. Prvního pilíře, kterým právě je ten daný zákazník, tak my nechceme pouze nabízet zákazníkům elektromobilní nebo elektrifikované vozy, ale chceme skutečně připravit takzvanou e-mobilitu na míru. To znamená, my dnes součástí prodeje elektrických vozů nabízíme zákazníkovi různé zákaznické balíčky spojené právě s elektromobilitou, které máme rozdělené na tři úrovně, značené jako oblečení SML, s tím, že jsme schopni a připraveni zákazníkovi provést nějaký základní kontrolu připravenosti na dobíjení jako takové, samozřejmě s návrhem možného řešení, jak by mohl danou situaci řešit. Ve dalším balíčku je už samotný wallbox, to znamená to zařízení, které umožňuje zákazníkovi elektromobil dobíjet, a v tom nejvyšším balíčku je v podstatě komplexní návrh na míru energetického řešení. To znamená, snažíme se o soběstačné subjekty, ať už jsou to domácnosti nebo společnosti, a klíčové je to propojení právě s tou samotnou elektromobilitou a dobíjením. Samozřejmě máme na toto vytipované specializované partnery, s kterými spolupracujeme, vše pod hlavičkou značky Škoda. A v neposlední řadě, vzhledem k tomu, že svět dotací není úplně snadný, a to ať už řekněme vypsané českým státem, tak samozřejmě Evropskou unii, tak i v tomto nabízíme zákazníkům poradenství a pomoc tak, aby skutečně elektromobilita pro ně byla výhodná ze všech úhlů pohledu. Dalším klíčovým bodem je strategie, kterou jsme vymysleli spolu s našimi kolegy v Mladé Boleslavi, a to je energetická soběstačnost zákazníka. My dnes máme funkční a vyzkoušené řešení jak pro domácnosti, pro soukromé osoby, tak pro firmy. A jedná se skutečně o energetickou soběstačnost, ať už té domácnosti nebo firmy, kdy součástí je energetický zdroj, to znamená většinou fotovoltaika, a akumulace elektrické energie. My tu akumulaci máme řešenou jak venkovně, tak pro domácí použití. Samozřejmě se liší primárně kapacitou těch baterií. A to, co věřím, že je velmi atraktivní a záležitost a zároveň něco, co opět zlepšuje životní prostředí, je to, že my primárně do těchto úložiští používáme takzvané second. To znamená, to jsou baterie, které jsou v předchozí fázi svého využití používány ve vozech značky Škoda i ostatních značek koncernu. To znamená, skutečně v tomto se snažíme celý životní cyklus těch baterií uzavřít a využít je do maxima, tak, abychom dále nepoškozovali životní prostředí. To je samotný zákazník, to, co dnes má za možnosti směrem k nabíjení, směrem k energetické soběstačnosti, a samozřejmě nesmíme v tomto zapomínat na naši obchodní síť, protože auta se stále kupují a servisují u našich dealerů. To znamená, naše dealerská síť je v podstatě dnes jednou z největších sítí veřejných nabíjecích stanic v České republice. My máme 226 provozoven. Všech těchto 226 provozoven je vybaveno veřejnou nabíjecí stanicí o výkonu minimálně 11 až 22 kW. Máme i obchodníky a servisní místa, které disponují DC nabíjecí stanicí, kde ten výkon šplhá až ke 150 kW. A kromě toho, aby zákazníci měli možnost dobíjet ve veřejných dobíjecích stanicích v rámci naší obchodní sítě, tak samozřejmě dbáme na to, aby i servisní část naší obchodní sítě byla vyškolená, aby byla schopná vozy servisovat, ať už nějakými jednoduchými zásahy, tak zásahy složitějšími, které se týkají samotné baterie. A pochopitelně nemáme pouze veřejné dobíjecí stanice, ale i dobíjecí stanice v rámci areálu jednotlivých dealerství, tak, aby pokud zákazník přistaví elektromobil na servis, samozřejmě odjížděl s dobitým elektromobilem. A
neposlední řadě ta třetí část toho našeho trojúhelníku je samotný produkt, to znamená něco, co pro toho zákazníka je zřejmě nejhmatatelnější a pro širokou veřejnost. My jsme před rokem, zhruba v roce 2019, uvedli novou podznačku, jak to nazýváme, Škoda iV, která by měla sdružovat veškeré elektrifikované vozy. Já se za chvilku dostanu k tomu, které to jsou. My máme radost, nám s touto značkou daří. A máme radost, že do ní vítáme ale a více členů této rodiny. A jednou z těch větví v rámci rodiny iV je takzvaný plug-in hybrid electric vehicle. To znamená hybridní vozidlo, které je možné dobíjet externě ze zásuvky nebo z dobíjecích systémů. Kdy jsme v polovině loňského roku uvedli model Superb s tímto pohonem a v nejbližších měsících nás čeká uvedení dvou variant plug-in hybridního modelu Octavia, to znamená našeho bestselleru. A velmi moc si o toho slibujeme a za chvilku ukážu čísla, kam jsme se dokázali během takto krátké doby posunout. Co se týče strategie samotného zcela bateriového vozu, a teď se omlouvám, zcela bateriového vozu, to znamená BEV, Battery Electric Vehicle, tak my jsme ještě před několika týdny měli na trhu model Citygo iV, to znamená náš první elektromobil na českém trhu, a v nejbližších měsících budeme uvádět model Enyaq iV, což je první elektromobil postavený na zcela nové platformě a od začátku vyvíjený jako elektromobil. V nejbližších dvou letech uvedeme dalších 10 modelů s různým stupněm elektrifikace, ať je to plně elektrické vozidlo, případně elektrická podpora spalovacích motorů. To, co si myslím, že je velmi důležité ukázat, je to, jak naše aktivity ovlivnily situaci na trhu v prodeji nových vozů. My samozřejmě chápeme naši roli, jsme jednička na trhu a lídr ve většině oblastí, takže samozřejmě ctíme i to, že součástí elektromobility musí být naše značka. A já si myslím, že je velmi zajímavé vidět, jak velký vliv značka Škoda na trh s vozy v České republice má. Do roku 2019, a to je ta vrchní část tohoto obrázku, se celý trh elektromobilů pohyboval někde okolo 700 vozů za celý rok a skutečně tvořil 10% ze všech registrovaných vozů. Po uvedení Citygo iV se především značce Škoda podařilo tento trh zásadně navýšit. My jsme za první polovinu roku na celkovém trhu zaznamenali zhruba 1250 registrací elektrických vozů, což činí 1,3% z celého trhu. To znamená, každé 70. auto prodané na českém trhu je dnes plně elektrické. A samozřejmě máme další ambici růst spolu s uvedením dalšího elektromobilu, a tím je Enyaq iV. Zajímavé je i podívat se na samotné plug-in hybridní vozy, to znamená vozy, které je možné dobíjet ze zásuvky, ale zároveň používat spalovací motor. I zde je vidět ohromný vliv naší modelové ofenzívy, kdy v druhé polovině roku 2019 byl uveden model Super a opět váha toho segmentu plug-in hybridních vozů vyrostla na zhruba 0,8% z celého trhu. To znamená, sečteme-li obě tyto kategorie, tak jsme již přes 2% a každý 50. vůz registrovaný na českém trhu je buď plně elektrický, anebo plug-in hybridní. Pevně věříme, že s uvedením Octavie ve dvou variantách plug-in hybridního pohonu půjde tento podíl opět nahoru. Na druhou stranu není třeba zastírat, že speciálně západní Evropa je v tomto směru výrazně, výrazně dále. Tohle je vývoj mezi lety 2018 a první polovinou roku 2020. Já se zastavím pouze u tohoto roku, protože tento rok je a můžete vidět, že již 4% všech registrací v západní Evropě jsou plně elektrické vozy. To znamená, každé 25. auto prodané dnes v západní Evropě má plně elektrický pohon. Já si myslím, že ta dynamika tohoto segmentu je ohromná a byť spousta lidí může zpochybňovat, věřím, nevěřím, ten trend je naprosto jednoznačný. Na druhou stranu, to, abychom se posunuli dále, tak my vidíme dvě hlavní oblasti, které bychom chtěli samozřejmě požádat všechny subjekty, které s námi spolupracují, autority a podobně, o maximální spolupráci. Tím prvním je nabíjecí infrastruktura. A to i přesto, že většina zákazníků bude nabíjet svůj vůz, ať už doma nebo v kanceláři, tak považujeme za důležité mít dvě zásadní věci. A to je páteřní nabíjecí síť v rámci celé České republiky, rychlých nabíječek, a tak, aby zákazník nebyl extrémně omezován dlouhým nabíjením. A pak samozřejmě ta lokální nabíjecí síť, ať už je to u obchodních center a podobně. My nevidujeme závazek, který všechny strany, které do tohoto mohou promluvit, dali. A věříme a těšíme se, že v roce 2023 budeme mít někde okolo 2000 veřejných nabíjecích stanic. A děláme velkou radost, že už dneska
my budeme mít více než 10% z těchto všech budoucích nabíjecích stanic a skutečně představujeme klíčového hráče na poli dobíjení. Na druhou stranu ten poslední a klíčový bod, který považujeme, je chytrá podpora státu. My bychom zde rádi otevřeli diskuzi o tom, jak dále podporovat rozvoj elektromobility. Byť ta dynamika je velmi dobrá, pevně věříme, že ten prostor je výrazně vyšší. A ačkoliv v tuto chvíli je doba velmi složitá, plně si to uvědomujeme. Ty karty na poli elektromobility se rozdávaly již před několika lety. A my samozřejmě nemáme v plánu tlačit na přímé pořízení a podobně. Ale na takzvanou chytrou považujeme věci typu snížení silniční daně, případně rizisková skupina speciálně pro elektromobily, nebo například snížení zdanění pro služební vůz, to znamená, pokud zaměstnanec používá služební vůz i k soukromým účelům, tak je velmi časté, že v ostatních zemích má nižší zdanění než u konvenčního vozu. A rádi bychom se zároveň podívali za hranice, a to ne za hranice těch nejrozvinutějších elektromobilních států, ale čistě v prostoru V4. A viděli to, že jak Polsko, tak Slovensko, tak Maďarsko mají dnes podporu pro elektromobily nastavenou výrazně progresivněji vůči zákazníkovi a zároveň to následně přináší výrazně vyšší podíl elektrifikovaných vozů. Pokud zůstaneme čistě v Polsku, tak dnes v Polsku je podíl elektrických vozů 3,4%, zatímco v Čechách 1,3%. A můžete si přečíst i ty ostatní země. A skutečně bychom rádi vyvolali diskuzi na to, jak chytře v rámci dnešní situace a situace spojené s COVID-19 podpořit další rozvoj elektromobility. My jsme zaznamenali značku Škoda jak směrem k zákazníkovi, tak v oblasti produktů, tak v oblasti naší obchodní sítě. Chápeme svoji roli lídra a budeme i nadále dělat maximum pro to, aby skutečně elektromobilita nebylo pouze prázdné slovo na papíře, ale něco, co reálně zde bude a zákazníkům bude dělat radost. A rádi bychom otevřeli tímto diskuzi na téma, jak dále podporovat elektromobilitu v České republice. To je z mé strany všechno. Já děkuji za pozornost a velice rád prodiskutuji další témata. Tak děkuji, pane Maláčku, díky, to byla výborná prezentace. A vy jste mi nahrál totiž přímo na tu další otázku. Já jsem se chtěla zeptat na to, jak by měl stát nadále podporovat elektromobilitu. O té diskuzi, o které vy mluvíte, o ní se hovoří už dlouho. Máte něco konkrétního k tomu, jakým způsobem ta diskuze probíhá, jestli jednáte s panem Havlíčkem nebo s panem Babišem, jestli se rýsují nějaké kroky, jak tu elektromobilitu podporovat ještě víc? Já myslím, že ta jednání probíhají již dlouhou dobu. Já myslím, že ještě než odpovím přímo na tu otázku, je důležité vyjasnit jeden bod. Mezi širokou veřejností, a já to vidím i ve svém okolí, se šíří možná zbytečná panika v tom, že někdo za chvíli udělá tlustou čáru a auta budou pouze elektromobily. Takhle to rozhodně nebude. My skutečně máme, řekněme, kompletně ale pragmatický přístup k elektromobilitě. To znamená, elektromobil je vhodný pro určitou skupinu zákazníků, není vhodný pro někoho, kdo denně jezdí 1000 km, na druhou stranu pro někoho, kdo jezdí denně 10, 30, 50, 100 kilometrů, je to vhodný nástroj. S elektromobilem se velmi dobře jezdí a proto chceme to mít jako další alternativu v rámci mobility, která mimo jiné samozřejmě minimálně na úrovni těch lokálních emisí přispívá ke zlepšení životního prostředí. Pokud se vrátím k vaší otázce, my skutečně chápeme a uvědomujeme si, že v této době zavádět přímé dotace nějaké plošné a široké bude velmi obtížné. Ale skutečně bychom rádi primárně podpořili ty zákazníky, kteří o elektromobilu uvažují a potřebují mírně postrčit. To je například přes silniční daň pro podnikatele, to je například přes rychlejší odpisy, to je například přes právě zmiňované snížení zdanění vůz a podobně. To jsou za nás ta klíčová, my nazýváme chytrá témata, tak, aby skutečně byli jednotliví zájemci, protože to téma rezonuje, motivování pořídit si elektromobil a minimálně vyzkoušet, jak to v praxi funguje, jaké jsou provozní náklady a podobně. Spoustu lidí ale odrazuje právě to, že elektromobil je příliš drahý, takže kdy myslíte, že elektromobil je zlevní? Já neumím teď odpovědět na otázku, kdy elektromobil je zlevní. Každopádně, pokud porovnám náš zcela nový elektromobil Enyaq, Enyaq iV, který začíná na ceně 1 059 900 Kč, tak je to skutečně v řádech jednotek procent nad srovnatelným modelem Kodiaq se spalovacím motorem. To znamená, my nepovažujeme elektromobily samozřejmě za levnou záležitost. Na druhou stranu opět takové ty domněnky, že elektromobil je dvakrát, třikrát dražší než konvenční motor. Rozhodně to tak není.
není. Zároveň samozřejmě následné provozní náklady, ať už na servisu, tam je velká úspora pro zákazníka, tak samozřejmě v čistém provozu, to znamená s potřebou v tuhle chvíli ne pohonných hmot, ale elektřiny, je to auto výrazně, výrazně levnější na provoz. Takže věříme tomu, že jsme velmi blízko, nebo dokonce možná už na konkrétním bodu toho, kdy se náklady celkové na provoz konvenčního vozu elektromobilu velice přibližují. A pak mě ještě zajímá to, čemu jste se věnovala na začátku vaší prezentace, a to jsou limity, emisní limity 95 gramů na kilometr. Myslíte si, že Škodovka letošní plán splní? To je správná otázka. Každopádně Škodovka jako samotná značka není zase tak důležitá. Ty limity se počítají za celou skupinu Volkswagen a tam je v tuhle chvíli ještě příliš brzo, ještě zbývají 3 měsíce nebo zhruba 3 měsíce na to spočítat ty takzvané zajce až pohonu. Takže ještě příliš brzo hodnotit. Jasně. Vy jste zmiňoval i to, že některé automobilky musí své modely úplně škrtnout z nabídky právě proto, že tak moc převyšují ten limit, že by jim zhoršovali skóre. Čeká tohle i Škodovku? Já myslím, že ne. Já myslím, že ne. My samozřejmě to, že jedno téma je elektromobilita a elektromobily a plug-in hybridy a podobně, tak zároveň součástí té globální strategie, kterou jsem ukazoval, je i to, že i ty v uvozovkách běžné, to znamená konvenční vozy, ať už benzínové nebo dieselové, se velmi vylepšují. Ten běh za tím, aby vozy byly ekologičtější, aby měly emisní limity, započal již před několika lety. A dnes se ty emisní limity i u benzínových a dieselových motorů velmi blíží té hranici 95 gramů na kilometr. Takže myslím, že je to skutečně komplexní záležitost. My v tuhle chvíli žádný model z nabídky nevyřazujeme. Dochází k průběžné modernizaci jednotlivých pohonných jednotek tak, aby plnili ať už emisní normy na jedné straně, tak ty dané emisní limity. Takže neškrtáme, nevyřazujeme, pokračujeme. Jasně. Vy jste mluvil o Škodě Citygo iV, určitě vám hodně pomohla v rozběhu té elektromobility. Nicméně Citygo, jeho výroba byla ukončena. Je pravda, že je to zejména kvůli tomu, že na každém prodaném voze jste tratili zhruba asi 2000 euro? To určitě není ten důvod. Ten hlavní důvod je, a myslím, že se s tím potýkají všechny automobilky, a nejenom automobilky, ale všechny společnosti, které nějakým způsobem využívají baterie, a obecně celosvětové, není úplně přílišný nadbytek baterií, takže v tuhle chvíli se ty zdroje alokovaly do plug-in hybridních modelů a do modelu Enyaq, který se v podstatě v těchto dnech začíná vyrábět. Ale je pravda, že na Citygo se nevydělávalo v podstatě? Já tohle bych si nedovolil komentovat. Prodejní cenová strategie je interní věc. Dobře, a plánuje se nějaký další malinký elektromobil do města se značkou Škoda? V tuhle chvíli my žijeme modelem Enyaq, kterém bude věnován celý příští rok, a další modelové plány si necháme pro sebe, aby mi postupně představoval v dalších letech. Prodeje Enyaqu už se spustily, je to tak? A je o něj zájem? My jsme spustili příjem objednávek, to znamená, dnes zákazník již má možnost navštívit našeho obchodního partnera, autorizovaného dílera, nakonfigurovat si vůz a objednat si vůz. A samotné předání vozu proběhne v druhém čtvrtletí roku 2020. Máme radost, že jsme na stovkách objednávek tohoto modelu. To znamená, skutečně to téma tady je a zákazníci na tenhle, z mého pohledu, velmi atraktivní model slyší. A dokázal byste prozradit, kolik objednávek pochází právě z Česka? Já jsem mluvil o Česku, jo? To znamená, ty stovky jsou v České republice. Dobře, tak ještě z jiného soudku. Připravujete i nějaký program, aby ta elektřina pro elektromobily v Česku byla zelenější? Ano, já myslím, že ano. Jak jsem již komentoval, my máme během 5 let závazek mít zcela uhlíkově neutrální výrobu, kde samozřejmě elektřina hraje klíčovou roli, ne samotná jenom zelená energie, ale zároveň i samozřejmě úspory energie v průběhu výroby. A zároveň o to samé se snažíme v projektu soběstačného dealerství. To znamená, pokud v budoucnu budou zákazníci nabíjet v naší obchodní síti, to znamená u našich dealerů, tak by se mělo jednat z převážné většiny se nazvala zelenější energii, protože dealer by měl v budoucnu být zcela energeticky soběstačný, ať už pomocí kombinace fotovoltaiky, bateriového úložiště a podobně. Na druhou stranu nemusím zastírat, že to je běh na dlouhou trať, to není otázka následujících měsíců.
Jasně, rozumím. Pane Miláčku, už nám nezbývá čas, je to teda velmi mrzí, nedá se nic dělat, ale díky, děkuji, že jste se nám věnoval, že jste měl tak zajímavou prezentaci, takže vás moc zdravím. Naschledanou. Já velice děkuji za možnost prezentovat, přeji všem krásný den a elektromobilitě zdar. Naschledanou. Naschledanou. Tak to byla přednáška Škoda Auto elektromobilita v ČR. Představoval ji Jiří Maláček, ředitel Škody Auto pro Českou republiku. Díky.